Město Hradec Králové a destinační management Hradecko zvou i letos rodiny s dětmi do Hradce Králové a okolí. Průvodcem atraktivit ve městě je hradecký lev Gustík. Při letní návštěvě Hradce Králové sbírejte samolepky, za které získáte odměnu. Stačí navštívit 8 míst a výběr je z několika desítek. Seznam naleznete na webu gustik.cz. Jedná se například o Bílou věž, Muzeum východních Čech, Hradecké parníčky, Městské lesy, kemp Stříbrný rybník, koupaliště Flošna nebo za Humny zámek Hrádek u Nechanic či Muzeum války 1866. Bližší informace se zájemci dozvědí na webu gustik.cz nebo z letáčku, který je k dispozici ve všech zapojených místech nebo turistickém informačním centru na Eliščině nábřeží v Hradci Králové. Soutěžit mohou všichni se svými dětmi, vnoučaty či kamarády. Letošním překvapením jsou také hravá setkání s maskotem Gustíkem, kterého můžete během léta potkávat na různých místech. Zažijte Hradec plný zábavy. Gustík.cz